Sponzor pořadu je Svět oken, největší regionální výrobce plastových a hliníkových oken pro váš spokojený a komfortní domov. Sponzorem pořadu je zásobování teplem Vsetín akciová společnost, váš spolehlivý dodavatel ekologického tepla. Člen skupiny MVV Energie.cz. Sponzorem pořadu je společnost JC Metal, tradiční český výrobce a distributor kvalitních upínacích nástrojů a svařovacích stolů. Já jsem byl předtím 2 roky v Německu a tenkrát mě oslovil Roman Dubík a tak nějak jsme se domluvili. Vypadalo to, že tady strávím zbytek jakoby kariéry, ale pak to tady nějak šlo zase dolů. Takže jsem ještě potom šel na 2 roky necelý do Ameriky, ale přišel jsem z Německa. To bylo obrovské překvapení, vlastně nováček extraligy a vyhrál titul. Ten první, tak jsem čelil si tu následující sezónu a tak viděl jsem, že ty ambice toho týmu tady jsou velký a jsem tenkrát ještě měl nabídku ze Sparty, ale nějak vzhledem tomu, že jsem nebyl na ty větší města nějaký zatížený, tak jsem zvolil Vsetín a domluvili jsme se. Každá ta sezona, která skončí úspěchem, je krásná. Na ty sezony se vzpomíná vždycky dobře, takže samozřejmě pro mě na Vsetíně to bylo ta první krásná, ale ty další byly stejně pěkný. Člověk si to užívá pokaždé stejně, takže to bylo stejně. Atmosféra byla opravdu vynikající. Ty lidi tady chodili už 2 hodiny před zimákem, bylo to sání plný, takže to bylo opravdu ten hlad potom OK a pokračují teďka. Samozřejmě se extralize jí chodilo o kousek nebo trošku víc. Tohle to nebylo nikde. To asi ani teď momentálně si myslím, že to je, tady je to daný, ty lidi jsou trošku možná posílení tím alkoholem, nevím, ale ta atmosféra je tady vynikající. Možná tou stavbou toho zimáku, tou kulisou. Takže já si myslím, že to je jedinečný. Samozřejmě kluci, s kterými jsem si potkával třeba to v Naroďáku, tak určitě to zmiňovali, že ta atmosféra, když jsem jeli, tak když neustálí ten počáteční tlak, který tady byl v návaznosti jakoby s tím hráčským kádrem plus samozřejmě diváci, tak se to těžko otáčelo. Ty diváci určitě měli velký vliv na ty výsledky. Té atmosféře se nikomu z těch soupeřů nehraje dobře. No. Ta olympijská atmosféra tam samozřejmě byla pěkná taky, ale zase z jiného pohledu, že člověk zažíval olympiádu, jakoby, že nějaké události výjimečné, a která byla zakončena samozřejmě krásným úspěchem, ale tady ta atmosféra na tom Vsetíně je daleko bouřlivější. Já spíš beru ty úspěchy a tu partu, která tady byla, a ty kluky, kteří opravdu všichni chtěli vyhrávat, všem se tady líbilo a znovu říkám, tady asi opravdu to nejvíc rozhodující bylo taková domácí soudržnost, ta atmosféra, že ty kluci se scházeli častěji, že se nerozprchli, že jsme spolu byli víc ve styku a to si myslím, že jsou takové střípky, které potom dali dohromady ty úspěchy. Samozřejmě ten kádr byl kvalitní, ale tady ty malé věci k tomu pomáhly hodně. Já jsem měl nabídky, já jsem mohl do zahraničí odcházet v průběhu toho angažmá, ty nabídky jsem dostával průběžně, ale já jsem tady byl spokojený, já jsem myslel, jak jsem říkal na začátku, že tady asi dohraju kariéru, ale pak se to zvrtlo, tak se to zvrtlo, takže jsem odešel, ale ty nabídky jsem měl. Já jsem měl z Ruska, ze Švýcarska a tu Ameriku, to já jsem
možná to je jediná věc, které já zpětně lituju, jako z mého pohledu hráčka, že jsem tam měl odejít dřív, ale na druhou stranu zase bych asi nezažil atmosféru tady, ten hokej je pěkný a určitě ne národní tým, což já na ten národňák vzpomínám hrozně moc rád. Že to asi v pořádku nebylo, ač nevím, jestli by se to dalo táhnout finančně, to je zase další věc, ale všechno to asi neproběhlo tak, jak by to mělo být. No. Vsetín, myslím, že i dnes, když někdo řekl Vsetín, tak ví hokej, takže ten pojem on v republice byl a nejenom asi v republice byl známý, takže já si myslím, že tu atraktivitu té soutěže ten Vsetín určitě dával. Těch trosek, co tady zbyli, tak ti kluci, ať já nikoho nezapomenu, a hlavně mluvím s Danem a s Radimem, tak tady udělali obrovský kus práce a hlavně pro mě je to postavené na takových zdravých základech a myslím si, že pokud budou tady tím směrem nebo půjdou dál a pomaličku to budou zvedat, tak si myslím, že se zase vrátí do té slávy, kterou ten Vsetín měl, protože je to zdraví, je to zdraví, není to na nějakých vzdušných zámcích, že by se jí slibovali hory dolí a nabrali se hráči, na který třeba by nebyly peníze, ale je to dělané pomaličku postupně a je vidět, že ty lidi, co to dělají, takže to mají hrozně moc rádi a tráví tady strašně moc času. Vždycky je to o penězích samozřejmě, ale určitě už tu loňskou sezonu jsme ukázali, že v té první lize nejsme do počtu, že jsme hráli pěkný hokej a myslím, že těm divákům se to líbilo a nakonec se nám podařilo playoff a uvidíme, chceme to zase posunout kus dál, kam se dostaneme, uvidíme, ale ambice nejsou malé. Já bych tady ani nebyl, kdyby byly ambice z toho, že bychom měli hrát první ligu a je nám to jedno, my chceme tu první ligu vyhrát a chceme se dostat do baráže a třeba do extraligy. Uvidíme, uděláme pro to maximum, samozřejmě, že to asi nebude, ale uděláme pro to maximum a člověk musí mít nějaký cíl, a aby to trošku vypadalo, kdyby jsme tady byli jen tak, že to nějak odehráme pro lidi, tak to nebude fungovat. Sponzor pořadu je Svět oken, největší regionální výrobce plastových a hliníkových oken pro váš spokojený a komfortní domov. Sponzorem pořadu je zásobování teplem Vsetín akciová společnost, váš spolehlivý dodavatel ekologického tepla. Člen skupiny MVV Energie.cz.
Sponzorem pořadu je společnost JC Metal, tradiční český výrobce a distributor kvalitních upínacích nástrojů a svařovacích stolů.